Mí přátelé, já vás srdečně zdravím, tentokrát ve středu 2. prosince. Hospodinu skládám důvěru svou, kterak můžete mi radu dávat, prchni do hor jako ptáče činí, slova žalmu. Pokoj vám zanechávám, svůj pokoj vám dávám, ne jako dává svět, já vám dávám, ať se vaše srdce nechvěje a neděsí, slova Janova evangelia. Jsou slova velikého pozbuzení. Jsem moc rád, že mohu znát Pána Boha, protože vím, že on je ten, který mi dává pokoj. Okolo nás je strach, obavy a strach z epidemie, z toho, co se prostě okolo nás děje, co se okolo nás šíří. Ale Pán Bůh nás ujišťuje, že když on je s námi, tak se opravdu nemusíme bát. A není to jen ujištění, můžeme opravdu zakoušet, že jeho Duchem svatým, jeho mocí, se v nás opravdu tvoří pokoj. Se v nás tvoří něco, co my sami bychom si nezískali nebo nevsugerovali. A tak opravdu v tento čas obav, strachu se můžeme chovat jinak. Můžeme působit pokojně. Můžeme ten pokoj, který je v nás, nějakým způsobem rozdávat i okolo. Dodávat lidem odvahu, naději, povzbuzení. Můžeme být s nimi, když prožívají obavy nebo strach. A můžeme jim ukazovat světlo. A tak to je něco, čemu nás Pán Bůh vede i dnešní den a z čeho se můžeme radovat. Že on je s námi stále a že ten pokoj, který nám dává, dává nám, ale i lidem, kteří jsou okolo. Skrze nás. Pane Bože náš, chválíme tě za dnešní den. Chválíme tě za to, že do něho můžeme vstupovat s pevnou nadějí a důvěrou, že ty jsi s námi a že ty nás vedeš. Děkujeme, Pane, za to, že jsi to ty, který nám dáváš pokoj navzdory všemu tomu, co se děje okolo nás. A tak dej, Pane, ať tvůj pokoj z nás vyzařuje, jsme jako hvězdičky v tomto světě, ať i to, jak žijeme, je příkladem pro ostatní lidi a pozváním k tobě. Prosíme pro jméno Pána Ježíše Krista. Amen. Tak přeji požehnaný čas dnešního dne.